Do budoucí hradecké zvonohry ve sboru kněze Ambrože přibylo o uplynulém víkendu 5 nových zvonů. Ty jsou součástí plánované koncertní zvonohry, která bude čítat celkem 50 zvonů. Zvony pocházejí z autorské dílny zvonaře Petra Manouška, který je nechal odlít v Holandsku. Zvonovina je slitina čisté mědi a čistého cínu, v poměru 22% cínu zbytek měď. Není v tom žádné tajemství, žádné zlato, stříbro, ani různé příměsi tajuplné, takže ten hlas zvonu je dán vlastně tou výrobou a profilem, zjednodušeně řečeno tvarem zvonu, nikoli tím kovem. Ta zvonovina je u všech zvonů stejná, ať už u zvonoher nebo u klasických výkyvných zvonů, a zvony jsou naladěny velmi přesně, u zvonohery je náročnější ten výpočet a přesné naladění. Pro vaši představu je to na jednu setinu tónu, čili vzdálenost dvou kláves na klavíru rozdělíme-li na 100 dílů, tak až na takovouto přesnost musí být zvony do zvonohry naladěny, tak aby ten koncertní nástroj splňoval vlastně veškeré představy. Výroba zvonů není lacinou záležitostí a proto se zvony odlévají postupně, podle toho, jak se daří získat finanční prostředky. Slavnostního uvedení zvonu byli přítomni i dárci, kteří na jejich výrobu věnovali finance, jako například pan Vlasák z Prahy. Vyhodilo se to tak, že odebírám časopis Český zápas a tam byla výzva, kdo přispěje na zvonohru do Hradce Králové. No tak jsem si řekl, že přispěji. No, byly tam teda jako uvedený ty jako osoby, kterým by se to mělo jako ten zvon jakoby zasvětit. No a kdo by na to přispěl? No tak jsem si řekl, že mám tady vkladní knížku po mamince a je teda jako kupovat něco jiného nebo utratit to za nějaký malichernosti, že lepší to uložit do hodnotného daru, který přetrvá. Po dobudování zvonohry půjde o zcela unikátní záležitost, protože stabilní koncertní zvonohra bude zcela jednoznačně největší v České republice. Doposud nejznámější česká zvonohra je v pražské Loretě a má 30 zvonků. Ta hradecká ve sboru kněze Ambrože jich bude mít 50. Termín dokončení není přesně stanoven a záležet bude na vstřícnosti dárců. Všechny zvony dohromady, včetně konstrukce a hracího kůlu, vyjdou na téměř 6 milionů korun.